Český rozhlas slaví 100 let vysílání a tak jsme také v uplynulých týdnech vybírali neviditelné herce století. Vyhrála Hana Maciuchová a pan Viktor Preiss, který je dnes mým hostem, tak blahopřeji a děkuju, že jste přišel. Dobrý den. Vzpomenete si ještě na okamžik, kdy vám poprvé volal někdo z rozhlasu kvůli účinkování u nás? A víte, že ne, já mám pocit, že to bylo v době, kdy jsem měl možnost se seznámit s režisérem Jiřím Horčičkou osobně při nějaký konzultaci na divadelní fakultě a on nám tady na půdě rozhlasu udělil nějaké lekce. A možná, že se mu i doneslo, že jsou tam nějací posluchači, kteří by a tak dále. A vlastně měl jsem to štěstí, že jsem se s ním na první dobrou teda v rádiu setkal. Jak vypadaly takové lekce od Jiřího Horčičky? Otevřely se dveře v jedné kanceláři, my tam seděli na řadě a hned ještě za těma dveřma už se ozval bryskný hlas prostě úžasného speakera, pana režiséra Jiřího Horčičky, a ta kancelář duněla. Jo. A teď šla přednáška hodinová, myslím si, bez pauzy téměř o českým, teda tenkrát československým rozhlasu. No. A my jsme teda klesli nám brady, protože jsme vůbec neměli tušení, i když jsme na škole měli samozřejmě takový rozhlasový studio zaučovací, o čem to bude, ale hlavně slyším ty decibely, ten hlas a prostě gesta a tu mocnost té osobnosti. A mocnost osobnosti, která vlastně asi žila rozhlasem, ne? Já si ho bez rozhlasu, Jirku, nedokážu představit. A ano, já si myslím, že to byla alfa omega jeho života. Já jsem našla první angažmá Viktora Preisse tady v tomto domě v režii Josefa Melče. Byl to Toman a lesní pana. Jo, tak to si nepamatuju. No, ale pana režiséra Melče si pamatujete? Ano, velmi dobře. Velmi dobře. Jan Hartl vyprávěl, že mu režisér Melč dokonce přivazoval ruce k židli, aby jaksi se odnaučil používat ruce a všechna ta herecká gesta přemístil do hlasu. Je to pravda? Já si na tohle pamatuju jako velmi matně, možná, že u mě to nebylo třeba přivazovat ruce, i když všichni gestikulujeme a hrajeme v té situaci, kdy máme partnera, já nevím, třeba 3 metry od sebe u mikrofonu. Já si myslím, že ta herecká reakce je tak jako na jevišti, že si člověk nejenom pomáhá, ale ty věci prožívá i tělem, pochopitelně, takže někdo má větší gesta, někdo je spornější u toho mikrofonu. Já jsem nevěděl, že pan Melč byl první režisér, který mě takzvaně použil v rozhlase, ale pamatuju se, jestli se nemýlím, na Černýho mnicha od Čechova a na spoustu teda věcí, co se poezie týče i činohry, a to samozřejmě opakuju možná některý svý kolegy, že vždycky říkali, je to skvělý, velice, ano, je to, no, a ještě si to vezme, ještě jednou, jenom takhle ten kousíček. V podstatě jsme to jeli třeba 14krát, ale to už k němu patřilo. Já bych se zastavila u jedné ruské klasiky, 1978, Vojna a mír. Skvělé obsazení, vy, Marta Vančurová, Luděk Munzar, Eduard Cupák, František Němec a tak dále. Daniela Kolářová. Přesně tak. A vy jako kníže Bolkonský. Ano, ano. A to bylo velké plátno. Já to dneska mám v té vizuální paměti uložený tak jako velký dobový plátno té bitvy u Borodina a tak dále. Neboť se to skutečně natáčelo stereo. To znamená mnoho stran, mnoho úhlů, rozestavěný mikrofony a už na to vzpomínala, myslím, právě Daniela Kolářová, že jsme přebíhali, že existovala jistá zvuková mapa, která určovala různé pozice, že v tom stereu jela jízda zprava doleva, nepřátelská zleva doprava. Já, že jsem ležel ve sněhu a nade mnou Artur Švihan na židličce mačkal
nevím, jestli to můžu říct, do rozhlasu, pánské ochrany, které byly naplněny solamilem, a on nade mnou v tom největším afektu dělal kroky ve sněhu. A já, když jsem potom vzhlídl asi po pátým jetí, tak jsem propadl hysterickému smíchu. A vy jste u toho ležel, nebo jste jenom stál a on byl nad vámi? No, on byl nade mnou, já jsem samozřejmě v té křeči byl asi někde tak jako pololeže, kleče půl. A on stál na židličce právě asi kvůli tomu efektu, já nevím, proč to dělal zhora, ale bylo to asi tak vymyšlené. No. Tak si teď Viktora Preisse jako knížete Bolkonského pustíme. To jsou cvrčci, tráva, země, vzduch a co mi to říká Marie, co jsem neměl zapomenout, já se to nechápal. Nerozuměl jsem tomu. Obvazy! Říkám, obvazy, rychle! Co je s tímhle? Kdo to je? A to jste vy? Kníže Bolkonský? No to co je, kdo? Já jsem doktor Ivan Kuzmič. Nepamatujete se už, kníže? Ne, nevím. Byl jsem u smrtelného lože vašeho otce. Přivedl jsem na svět vaše dítě. Položte ho na stůl. Opatrně! Obvazy! Co je to, kde to? Ležte klidně, všecko bude zase v pořádku. V pořádku. V pořádku, v pořádku. Uvidím komtesu. Natašo! Bude zase spolu. Spolu. Na plese. Tančí. Ten válčík, Andrej. Ten válčík, komteso. Máma vděčím za to, že se budu zabývat svým novým posláním s radostí. Děkuju vám. Andrej! Co je, co se to děje? Tady jeden raněný má bolesti. Je na tom hůř než vy. Amputovali mu nohu. Nohu? Ostatně znáte ho. Je to Anatol Kuragin. Kuragin? Konečně. Ležte, kníže. Kuragin, puste mě. Puste mě, zabiju. Zabiju ho! Klid, jen klid! Kuragin. Pan Viktor Preisse ve Vojně a míru taky ve studiu se mnou velmi pozorně poslouchal úryvky z Vojny a míru. Jak dlouho jste to neslyšel? Dlouho. Já nevím, z kterého je to roku. Mám to tady tušení. 1978. No, tak dlouho. Ačkoliv je to teda na nosičích a mám to doma, tak jsem si to přesto jako nepustil nikdy. Mám tam takovou fonotéku a divím se často, když vemu nějaký titul do ruky, že jsem to dělal. No a když to posloucháte, jak to posloucháte? Posloucháte sám sebe, posloucháte ty finesy prostě herecké, kontrolujete se, jestli to bylo dobře zahráno? Ne, já to neposlouchám. Já to neposlouchám. Možná náhodně někdy, když si pustím. Já myslela teď ve studiu. Teď jsem viděla, že soustředěně jste poslouchal. No soustředěně jsem poslouchal, ale zajímá mě víceméně ty zvukové efekty a jakým způsobem to bylo snímané, protože to byla relativně pionýrská doba v tom stereu. Jo. Byla to pionýrská doba, ale ta nahrávka je nesmrtelná. Ano, zapleť pámbu. Dobře, vrátíme se ještě k režii Jiřího Horčičky. Další skvost v rozhlasovém archivu se jmenuje věc Makropulos.
Martin Růžek, Miloš Nedbal, Jiřina Švorcová, excelentní, Karel Heger a vy. To je z roku 1975, to jsem trochu předběhla, ale tam bylo to první setkání s Karlem Hegerem v rozhlasovém studiu při práci. Já si myslím, že ne. Já mám, Ježišmarja, jak se tomu říká, když se zapisuje na škole. Index? Do indexu, děkuju. A tam mám podpisy pana Lukavského, pana Hegera a tak dále. Takže já jsem se s ním vlastně setkával už na škole při takzvané výuce filmového herectví. To jsme chodili na FAMU. A tak, a on měl vždycky samozřejmě velmi elegantní slušivý oblek a často se díval z okna na Vltavu a hovořil k nám zády. Jo. A takže možná mě tam podle vidění znal, vždycky, když jsme se potkali ve studiu, on už tam byl připravený a seděl, tak vím, že mě říkal Prajzíku, že mě poznával, nebo že věděl možná, jak se jmenuje, což byla pro mě čest samozřejmě. Takže já mám pocit, že jsme se v tom rozhlase setkali víckrát. A dalo se od něj v tom studiu něco odkoukat? No samozřejmě, nejenom ve studiu, ale i v tom civilním setkávání a ta noblesa a ta jiná doba prostě. Já vím, že je to sentiment, takový falešný sentiment, že voláme vždycky po něčem, co bylo a taky to nebylo růžový a mohla to být drsná doba. Včetně těch válečných, ale prostě byla to generace noblesní. Já si tak představuju ten konec těch 70. let, předtím, než vlastně začalo to nahrávání v tom studiu, že jste třeba ještě se sešli chviličku předtím, půl hodiny, jste měli čas na to, abyste si poseděli. Že to nebylo takové to běhání z divadla do studia na poslední chvíli, ale možná se pletu. Ne, no tak ten rozhlas sám nahoře, vy mi asi teďka pomůžete, u šestky nahoře v té historické budově, tam byla kuřárna a byla tam ten káva a tak dále a byla tam i dáma, která obsluhovala tu kávu, vařila a samozřejmě to, že tam byly takový ty sedací pohovky a úprava jistá, nebyl tam ten holej stůl dneska jenom s těma kovovejma židlema, že tam ten herec přišel a tu takovou tu kritickou dobu mezi tím, kterou strávil na jevišti třeba divadla a tím, že šel do toho rádia, si chtěl udělat takovou hezkou chvilku a seděli tam osobnosti, které měli o čem a my jsme poslouchali. A byla to taková jakoby zaklínací mezidoba mezi tou tvorbou v divadle a tvorbou v tom rádiu. A to k tomu patřilo. A o čem se tam tak mluvilo? No, o čem se mluvilo, no. Starý bardi vyprávěli svoje historky a komentáře a úroveň teda těch jejich dialogů a těch, bych řekl, něžných ironií, to prostě bylo na vysoké úrovni. Mám tady druhou ukázku, která je fantastická. Karel Čapek jako neuvěřitelný a brilantní pozorovatel toho, jak vzniká divadelní hra. Generální zkouška je zkrátka generální přehlídka všeho, co v poslední chvíli ještě chybí. Autor sedí v hledišti a čeká, co se bude dít. Nejdřív se dlouho neděje nic, jeviště je prázdné, herci se scházejí, zívají a mizejí v šatnách. Člověče, já jsem tu roli ještě neviděl. Pak přijedou dekorace a na jeviště se vyvalí technický personál. Autor má trhání, aby jim běžel pomoci. Tak už se těší, že uvidí hotovou scénu. Chlapici v modrých halenách táhnou stěnu pokoje výtečně. Nyní táhnou druhou stěnu sláva, teď už jen třetí stěnu. Ale třetí stěna je ještě v malírně. Tak tam zatím dejte nějaký hadr. Nakonec se místo třetí stěny dá malovaný les. Pak se všechno zatrhne u nějaké lati. Začne to tím, že dva muži v modrých halenách něco vrtají u jedné kulisy. Co to tam děláte? Ale musí se tam dát lajsná. Divadelní mistr běží zakročit, sedne na bobek a vrtá. Uplyne čtvrt hodina. Tak co to tam sakra děláte? Ale musí se sem dát lajsná. Režisér zakleje něco děsného a běží zakročit. To jest sedne na bobek a studuje řečenou kulisu. Pane režisére, proč nezačínáme? Ale musí se sem dát lajsna. Tak vide, záleží jim víc na nějaké lajsně, než na mém kuse. Tak Viktor Preiss si zahrál nešťastného autora divadelní hry. Tady v tomhle kusu v režii Jana Lormana. Kolik vlastně zabere času taková příprava na rozhlasovou hru? No já
to nechci přehánět, ale jenom záležitost toho domácího čtení, myslím, seznámení s tím textem. Já hrozně nechci používat fráze a jaksi nadsazovat tu hereckou práci jako za něco strašně složitýho a obtížného, to ne, ale první je samozřejmě si to přečíst. Druhé je samozřejmě si to přečíst pozorně. Třetí je přečíst si to pozorně a důkladně. Za čtvrtý vyložit si to po svém. Pochytat po svým nějaký pocit z toho, nějaký postoj, předběžný postoj. Můžu to přirovnat ke sportu. Já miluju, jak ty dálkaři si dlouho, dlouho, jak to mají vyšlapaný, tu stopu, ano, toho kroku, než skočej, pak mají tu vnitřní, to usebrání, vlastně průhled tím skokem a tak dále. Je to možná nepatřičný, ale nějak taková ta osnova té přípravy bych tomu připodobnil. Takhle, já mám pocit, že člověk musí přijít s nějakým pocitem, s nějakým názorem už na to natáčení, nehledě k tomu, že před natáčením někteří režiséři samozřejmě právem a opodstatněně zkoušejí, že jo. A říkáme si k tomu něco. No a pak se ty věci jako snaží prolnout a propojit a však vy víte. Příprava je důležitá věc. Vy jste známí tím, jak se připravujete, ale co mám dělat, když jsem měla náročné představení, třeba večer předtím, mám dopolední frekvenci, nějak jsem to úplně nestihla. Existuje nějaký fígl, jak to udělat hlasem, aby to nikdo nepoznal? Ježišmarja, tak to jsem trošku v rozpacích. No, já vám řeknu, proč se na to ptám, protože režisérka Kofránková říkala o Jiřím Adamírovi, který byl majitelem Krasohlasu, ano. Že občas, když jako nevěděl, takže tam hodil takovou jemnou vlnku a ona říkala, a teď neví, protože se na to vykašlal. Je to, no, jako říct, že je to pravda, si nedovolím, ale ano, jsou asi únikové cesty, kdy člověk chce předstírat, že se připravil, ale ta dopolední frekvence je takový jakoby skutečně jak se teď říká, nekomfortní, že se může stát, že člověk zrovna není in. Může se taky stát, že se člověk ubreptne a pak ta frekvence strašně rychle skončí, když jsou tam kolegové náchylní ke smíchu? No, to jsem byl já. Vy jste smíšek? Já jsem strašný smíšek, aspoň jsem bejval. A hlavně já jsem strašný brepta. Jo. Mě někdy, tak to už musím říct tu příhodu od horčičky. Byl to seriál rozhlasový o Bizetovi a jeho hudbě a já jsem tam dělal takový ten průvodní hlas a Jirka Horčička mě za tím režijním oknem řekl, prosím tě, to musí to být, je to závěr toho pořadu a že jo, bude tam kulminovat muzika Bizetova, takže udělej ten a hezky to uzavře a celý ten pořad, aby to mělo opravdu ten oblouk a tak dále. Já jsem měl říct, milí posluchači, a to je konec dnešního vyprávění o panu Bizetovi. Ten Horčička na mě mával, že je to málo, že to, jako, že to chce jistý afekt, jako krajku a tak dále. A já jsem už asi po pátý říkal to též a pak ze mě vylezlo, vážení posluchači, a toto je konec dnešního vyprávění o panu Bidetovi. To je jeden z největších breptů rozhlasových, který jsem měl. To už bych pak ze sebe nedostala ani hoří. No a právě, pak už mě stříkali jenom slzy a možná, že už jsem ji plakal. Já už si nespomínám. Děje se to ještě dneska ve studiu, když se dělá rozhlasová hra, že jste tam všichni? A nebo už je to metoda, že... Ne, zaplet pambu, jsme tam všichni. Je to pořád. Já si myslím, že rádio je poslední médium, kde musí být všichni. Zaplať pambu za to. Mám tady třetí ukázku z rozhlasové práce Viktora Preisse. Pane doktore, přišel takový starý zarostlý člověk, chce s vámi mluvit. Mám ho pustit dál? Vždyť jsem sotva přijel, ani čaje jsem se ještě nenapil. Co chce? Je to pacient? Ne, říkal, že je sběratel a starožitník. Chce něco prodat. Sběratel? No tak dobře. Arthur Conan Doyle
Slavné případy Sherlocka Holmesa. Račte, prosím. Děkuji. Dobrý večer. Jdu se omluvit, pane doktore, že jsem byl tak nezdvořilý, když jste mi šláptul na nohu. Měl jsem strach o knížky, víte? Omluvte mě. Nic se nestalo. Smím se zeptat, odkud mě znáte, že jste mě našel? Já, pane, bydlím kousíček od vás. Mám obchod s knihami na rohu Wimpole a Church Street. Kdykoliv vás tam rád uvítám. Mám vzácné tisky, samé hledané tituly, kdybyste něco potřeboval. Rád vyhovím. Koukám, že tamhle v knihovně na druhé poličce. Ano, ano, tamhle za vámi. Máte krásnou umělecky zlacenou vazbu. To je kůže? Smím se na ní podívat, kdybyste mi laskavě podal. Hned za vámi. Ne, tam ne, tam. No, moment. Ne, trošku. Ano, tam, tam, tam. Myslíte tuhle? Ano. No, prosím, ale nebudu prodávat. Co? Co? Pane na nebi. Vocne. Vocne, paní hospodyně, vodu, rychle! Doktor omdlel. Omdlel? No tak... A pane, pane Holmesi, kde jste se tu vzal? Číchací sůl. Kde je ten knihku? No tak rychle. No tak se probuďte, vocne. No, vocne, to jsem já. Jsem živý. No. Už jste v pořádku, pane doktore? Kde je ten knihkupec? Whisky. Stačí vám moje brandy? Napijte se, tak. Nic lepšího ve své cestovní lahvi nemám. Holmesi, jak je to možné, že žijete? Tisíckrát se omlouvám. Zbytečně jsem vám tímhle teatrálním návratem připravil nervový otřes. Neviditelný herec století pan Viktor Price jako Sherlock Holmes. Tohle jste taky neslyšel od 90. let. Je to možný. Mám tak, to ale doma, skutečně jo. Tam v krabičce je to, ano. Jo. A poslouchal jste to se stejnou jako ty předešlé ukázky? Nebo přináší to nějaké vzpomínky třeba? No, samozřejmě je tam kolega Brousek, Otíček Brousek, se kterým jsem strávil ve Vinohradský šatně asi 35 let. A kterého jste tam obkreslil pravděpodobně taky. Ano, už se vám to doneslo. Ano, no. A je to tam ještě pořád? Já k tomu mám historku pro posluchače, jenom aby věděli, o co jde. Otíček Brousek si vždycky, který měl židli u dveří, opíral záda o stěnu a když odpočíval třeba o přestávce, tak si opřel hlavičku a tak zamřel oči a jenom tak si meditoval, odpočíval. A já jsem se jednou na něj tak upřeně díval a do toho ticha jsem řekl, o tom můžu si tě obkreslit. A mám odevřel ty oči a říká, jak myslíš? A já říkám, no já bych vzal fix a obkreslil bych si tě tam u té zdi. No můžeš? Takže jsem ho obkreslil fixem, aby tam se mnou pořád byl. No a když už tam se mnou nebyl, tak já jsem postupně z toho divadla odcházel. Ta kresba tam existovala. A jednou, když jsem tam tak seděl sám, tak jsem mu přidal tadyhle takový ty vlásky na tu holou lebku a nějak jsem ho dodělal. No a stalo se, že ke mně přišel Tulda Brousek do šatny a pak následně jeho syn. A když jsem je minule potkal v rozhlase, ano, tak mně bylo řečeno, že při rekonstrukci to někdo smazal, ale zůstaly tam stopy, které obnovili, takže Ota Brousek na Vinohradech sedí stále. Já se ještě vrátím k té krásné práci na seriálu pro rozhlas k Sherlocku Holmesovi. To byla spolupráce s režisérem Josefem Červinkou, který za války působil v československém vysílání BBC. Ano. Prý vás vedl k tomu, aby to bylo jaksi britské, jenom nevím, jak to dělal. No, nikdo jiný neměl gebír na to, aby doporučil britský styl. To znamená velice uměřený, samozřejmě styl humoru je u Conana Doyla specifický, samozřejmě
už to dává tomu žánru nějakou tvář, ale jelikož byl pan režisér Červinka Brit, Čechobrit srdcem i hlavou, tak on měl jediné jaksi oprávnění doporučovat, jak to dělat. Nehledě k tomu, že měl pro ten anglický styl humoru velice výrazný talent. Já jsem si říkala, jestli jsme vybrali dobré ukázky, protože dramaturg tohoto pořadu Tomáš Černý vybral právě ty tři ukázky, které už jsou za námi. A říkala jsem si, kdyby Viktor Price měl vybírat nějaké ukázky své rozhlasové práce, tak by možná vybral něco úplně jiného. Ne, hlavně bych měl velký galimatiáš a já nejsem organizátor a jak si nemám takový organizátorský buňky, takže bych asi propadl z matku, nevím. Ještě u jedné rozhlasové práce bych se ráda zastavila a to je vaše nezapomenutelná hlavní role v seriálu Já Claudius z roku 1999. František Němec, Markéta Jahodová. Jasně, Markéta Jahodová, František Němec, Josef Vinklář, Jaroslava Adamová a tak dále. Říkala jsem si, jak je těžké koktat, aby z toho pak člověk nekoktal. Ne, tam byla, tak jednak to bylo podmíněný vadou řeči, že jo, naordinovanou už z toho románu samotného. A hlavně já jsem viděl Derka Jacobiho v tom seriálu. Tak vy jste v tom seriálu ale taky daboval. Já jsem tam dělal toho nejhroznějšího. Caligulu. Ano. A takže jsem to měl jakoby vizuálně nakoukaný a potom výborně v tom televizním seriálu převzatým Petr Haničinec dělal Claudia. No, tak jako vycházel jsem z nějakého vzorce a teď jako nebudu tady hrát divadlo. Nevím, jestli se mi to úplně dobře povedlo, ale já si myslím, že prostě ta stopa té řečové vady tam musela hrát roli. Mě by zajímalo, jestli se ty rozhlasové role sundavají z člověka, když skončí to natáčení s nás, než třeba ty divadelní. Ne, já jsem to měl naopak. Já jsem, myslím, na podzim mě pozvali do Karlína, já to nebudu specifikovat. A když šlo nějaký velký, jakoby, bych řekl, vnitřní nasazení, nebo když se člověk snažil, teda tak já jsem si musel potom sednout a strávit chvilku, než jsem vešel do té reality. Jo? Neznamená to, že by to ve mně žilo, ale cítil jsem takovou nějakou jako docela příjemnou únavu a nechtěl jsem ještě vyjít na ulici. A to jsem jako dítě mýval, když jsem s dědou chodil do kina a viděli jsme třeba Volání osudu, kdy to bylo o dětským géniovi, dirigentu. A já jsem prostě tu realitu té ulice těžko, tak strašně bolestně vnímal, že jsem prostě z toho příběhu hrozně nerad vystupoval, z té iluze. A někdy mě to v tom zlatým rádiu potká. Když to stojí za to, tak někdy mám tu potřebu ještě se do té reality nevrátit. A když říkáte, že to byl podzim, to znamená, vy jste točili Ibsena? Ibsena. Chápu. Ještě jednu zajímavou věc jsem našla a to je úplně trošku, nebo je to trošku jiný žánr. V roce 2005 vysílala naše sesterská stanice Vltava seriál Báječný svět. Asi 50 rozhovorů, kde jste zpovídal své herecké kolegy Rezner, Kačer, Hrušínský, Pavlata, Hanzlík, Fialová, Bohdanová a další a další. Měl jste před někým z nich trému? Měl třeba před panem Munzarem a tak dále, ale tu jsem měl celoživotně. I když byl velice vstřícný a tak dále. Ale zažil jsem s ním třeba okamžiky, kdy jsme nepromluvili ani slovo, ačkoliv jsme čekali třeba, až na nás přijde řada, neměl tu potřebu nějak komunikovat formálně a tak dále. Samozřejmě byly to osobnosti, které jsem respektoval, takže dokud oni neoslovili mě, tak já jsem necek. A to je pro rozhovor docela těžké, ne? Ne, ale teďka mluvím, jak si v té osobní rovině, když jsme spolu trávili někde mimo tento pořad. Samozřejmě tam jsem je musel nějakým způsobem
charakterizovat v té textové stránce, která se přečetla předtím, ta charakteristika, tak, jak jsem ty lidi vnímal, a v podstatě v tom bylo jistý očekávání, proč jsem se s nima, zrovna s nima sešel. Že jo? To vy musíte znát velmi důvěrně, ale ty otázky a tak dále, ta příprava, to je vaše povolání, to není nic lehkého. Jako se ptát. Já jsem tu přípravu musel dělat a potom tu písemnou formu toho rozhovoru dávala dohromady ten přepis z toho zvukového do toho textového paní Škápíková, takže díky její píli a to já jsem vyšel i knižně. Už jsem to zmínila, Český rozhlas, potažmo Československý rozhlas slaví letos 100. Vy jste neviditelným hercem století. Tenhle dům je plný zajímavých lidí. Jsou neviditelní. Jsou to dramaturgové, jsou to režiséři, ruchaři, mistři zvuku. Vy už jste tady zmínil třeba Artura Švihu. Ale zkuste někomu, kdo se v tomhle domě nikdy nepohyboval, popsat vlastně ty vaše kolegy, kteří dělají to, co my nakonec slyšíme. Ty neviditelné lidi, nějakou vzpomínku na ně, něco, co by je charakterizoval. Já jsem na tom slavnostním večeru toho z tého výročí rozhlasu musel zmínit lidi, kteří neviditelní jsou v tom rádiu vzhledem k povaze toho média. Protože to nemůžou být lidi, kteří prostě k tomu prostředí a k tomu médiu, i když jako mít vztah k médiu, to je takový jakoby anonymní, musí mít kladný, pozitivní, láskyplný vztah. Musí to chtít dělat, nějakým způsobem je to pohltilo, něco jim to dává, něco jim to bere. Já si pamatuju na spoustu lidí, který samozřejmě, vy to máte v paměti jistě taky, který ještě starou technikou převáděli zvuk na kotouče, stříhali je ručně, pootáčeli na slabice, na slově, na písmenu a tak dále. Takovou tu mravenčí neviditelnou práci, která se dostávala k tomu posluchači, prostě po maximálním úsilí zachovat ten zvuk, ten záznam, to poslání té věci. To jsou nesčíslné hodiny práce, neviditelný, která proběhne někde v éteru, buď to ji někdo zaslechne, nebo ne, a už se stane neviditelnou, nevratnou, i když jsou reprízy a tak dále. Takže to je to, s čím člověk do toho domu vstupuje. S takovou zodpovědností ne k tomu, co tam, nejenom k tomu, co tam odvede, ale co musí předat těm lidem, kteří s tím potom budou zacházet a tak dále. A tak z těch posledních jaksi žijících borců je to třeba zvukař pan Kselhofer, který stříhal taky nedávno odvysílané díly Osudů, které jsem teda podstoupil. A já, když jsem se Martina Velíška, dramaturga, autora toho pořadu, ptal, jaký to je, tak on mě napsal takovou stručnou textovou zprávu. Já to poznám podle toho, jestli se zvukař baví nebo ne. Takže prý se bavil a tím zvukařem byl právě pan Kselhofer. Zjistila jsem, že čistě teoreticky, vy byste mohl mít ještě starší vzpomínky na rozhlas. Ne díky rozhlasové práci, ale díky mamince. Paní Jindřiška Gabriela Prajzová tady údajně pracovala jako hlasatelka. Já jsem na to taky narazil, neboť mě to někdo řekl, já jsem to zpochybnil. Ale jelikož jsem byl asi malej kluk, tak jsem netušil, že jaksi ta práce třeba mojí matky přesáhla i do rozhlasu, protože ona byla herečkou státní zájezdové scény. To bylo takzvané vesnické divadlo a zvlášť v 50. 60. letech tam strávila hodně drsného života s cestováním po vlastech českých a tak dále. Potom uváděla taky tu známou televizní soutěž Hádej, hádej, hádeči s doktorem Pixou, ale možná tedy bylo období, kdy hlásila i v českém, československém rozhlasu. Já jsem si říkala, jestli jste tady třeba nebyl jako malý chlapec. Ne, někdy, ne. Já si to vůbec nepamatuju a našel jsem to taky na internetu. Tak a teď zdánlivě nelogická odbočka.
k jedné z vašich litografií. Mohu? Ano. Já ji tady mám před očima. Jmenuje se Můj svět. Aha. Popsala bych ji tak, jakože v popředí stojí chlapec se školní brašnou a vyhlíží do svého světa. V dálce jsou artefakty z minulého století. A vlevo nahoře se vznáší poměrně velké rádio. Je fiktivní nebo stálo někde doma? Není fiktivní. Je to rádio Telefunken. Značky Telefunken s velkým zeleným okem, který vždycky v neděli já leže na dřevěné lavici v kuchyni se sporákem na uhlí a umyvadlem. Jsem si lehnul, já si přesně nepamatuju čas, jestli to bylo 14:30 nebo 13. hodina. Jsem zalehl do svého světa a poslouchal jsem pohádku nebo hru a znal jsem všecka jména na spaměť účinkujících a vždycky jsem si je snažil spojit s nějakou vizuální podobou. A tak vlastně byli to starý známí. A to bylo úžasné, že ten kout s tím vošklivým pohledem do Karlínského dvora, nehostinného a vůbec celý ty čtvrti, proto já mám takový ambivalentní do dneška vztah ke Karlínu, kde jsem prvních 10 let vyrůstal, tam jsem měl takový hájemství, takovou malou zahrádku rozhlasovou, ve který jsem se opět snažil být sám a utéct od reality. Takže to bylo pro mě rádio. Dokonce, a to už jsem někde říkal, jsem to měl spojený s chuťovými buňkami, protože když byla řeč o tom, jak si lovec opékal, já nevím, slaninu na ohni a k tomu jet sojové boby, že jsem si musel jít ukrojit chleba a udělat si představu té situace. Já jsem zmínila vaše litografie a vaše malování. Liší se ta tvorba nebo ta podstata tvorby, ať už děláte rozhlasové hry, ať už hrajete ve filmu, ať už to bylo divadlo, anebo tady umění, tak má pořád stejný fundament? No to je strašně těžká otázka, ale já bych tam hledal nějakou spojnici takový ty veřejný samoty, jak se říká. Že když jste v tom studiu, tak jste uzavřena do určitého umělého světa. Při tom malování nebo kreslení taky to nás učili a to je jaksi v jistých učebních osnovách nebo bývalo ty katedry herectví, to je veřejná samota je prostě téma. A to malování je taky v jistý samotě a to studio je taky ta veřejná samota, ten uzavřený, ta uzavřená bublina. Takže v tom bych viděl jistou spojnici v té intimitě, v té veřejné samotě a v tom soukromí. V tom klidu, v tom tichu, v tom prostoru. Divadlo už nebudeme znova otevírat. Hrajete aktuálně ve filmu, v televizi, vaší rozhlasové práci jsme se věnovali, ale zeptat se ještě musím. Máte herecké sny? Mám. Ještě pořád? I když... Mám, já jsem to někde dokonce zveřejňoval s paní Vitovskou v televizi v takovým ve 24, taky jsem dostal tuhle stejnou otázku. Mám herecký sny, mám těžký herecký sny, nedostatečnost osobní, nejsem někde, kde mám být, mám rozbitý prostě telefony, situace jen prostě negliže, jsem, jak se říká teďka, já to tak nenávidím, ale použiju to v nekomfortní situaci, nedostatečný, nestačím to, neumím to, nevím, kde jsem, spocenej, trapnej. A to je vše, co jsem se já na jevišti bál. To je sukus věcí, které ve mně jsou, které jsem prožíval a které se spojují, tenhle ten noční horor.
pravidelný noční horor. To je vždycky několik dílů v týdnu. Zomlouvám, že se vám směju. Je naopak, já jsem rád, že to vyvolává nějaký stanovisko. Čím to je, že to nemizí, když už divadlo kolik let nehrajete? 7. 7. Já si myslím, že to bylo průběžný trauma. Jo. Že ta nádherná práce měla ten základ v té odpovědnosti, v tom stresu z té odpovědnosti, z toho, že jsem skočil 7,5 metru do pomyslné dálky a že se ode mě očekává dalších 8 metrů, že nikomu nevysvětlím, že za ten neúspěch třeba nemůžu, že to je kolektivní práce, že neodpovídám za ten výsledek, že jsem jeho součástí, že vím, že by to mohlo být lepší, že se cítím trapně, ale nemůžu to divákovi dát najevo. Nemůžu při té děkovačce, kterou mimochodem já jsem vždycky nenáviděl a neuměl jsem ji, protože jsem na ní nedokázal přijít s takovým tím blazeovaným uspokojením. Ano, díky, jsem talent, já o tom vím. Děkuju vám, že mi tleskáte, přijďte příště zase, já se vám znovu otevřu. A tohle jsem prostě nedokázal divákovi sdělit, teda jsem tak mohl pokrčit rameny a dát najevo, že vím, že to nebylo zrovna nej. Pan Viktor Preiss byl dneska hostem Radiožurnálu. Děkuju za návštěvu, děkuju za otevřenost, upřímnost, za radost, kterou jste, věřím, tímhle rozhovorem spousta lidem udělal. A ať se vám daří v jakémkoliv druhu umění. I to tež přeju já vám. Lucie Výborná od mikrofonu přeje pěkný den, ať se daří i vám.